běhu. Na letní olympiádě mládeže byla druhá, stejně jako na krajských přeborech na dráze mezi dospělými na 800. Mezi žáky byla na krajských přeborech dvakrát první, jednou druhá, vyhrála také krajské přebory při spodním běhu. Tak, Zuzana má formalitu za sebou a teď se můžeme podělit s vašimi pocity ze sezóny 2017. Jestli jsme spokojeni, jestli nejsme spokojeni. To, co přečet Hynek, je pro mě naprosto úžasný. Osmistovka, par excellence. A byla spokojená nebo nebyla spokojená Zuzana se sezónou 17? Jo, byla spokojená. A když se ještě zeptám, já vidím v podkladech samé výsledky na osmistovku. Můžu se zeptat, 400, za kolik máte zaběhnutou? 60 něco a 15 jste zkoušela taky? Zatím ne, prostě 800 je aktuálně vrchol a máte ještě nějaký jiný sport, který kombinujete s atletikou? No, tak ne. Tak Sokola. Ještě do Sokola, 14 záležitost. Zuzko, prozradíš nám ještě náš tvůj vzor? Dobře, Zuzano, my ti stejně jako Pavlovi přejeme hodně úspěchu. Přejeme je 100% na té osmistovce a dobrý zážitky z šestnácti na Sokolu. To děláš výborně. Gratulujeme. Pojďme na osmé místo. Osmý je Adam Seman, další cyklista z Loun. Na mistrovství republiky v cyklokrosu dojel mezi žáky třetí.